Tak já jsem začal hrát hokej a já nevím, přivedl mě k tomu táta s dědou, protože oba dva hráli hokej tady na Kladně, takže jsem začal ve 3 letech bruslit a postupně jsem šel vejš a hrál jsem v HCčku, pak si myslím, že jsem hrál chvilku i v PZC. Ty začátky byly super, to jsem si užíval ten hokej jako stejně jako teď teda, ale samozřejmě ty začátky jsou, na ně rád vzpomínám a v těch mládežnických týmech mě ved na začátku pan Tiburec a později jsem šel vlastně pod nynějšího trenéra pana Lidického. Jsem teda asi na 4 roky odešel do Finska. Tak je to určitě jiný životní styl a jiná mentalita. A já upřímně řečeno ze začátku jsem si to užíval, ale pak jsem čekal malou holčičku a tak nějak mi to zase zaválo, jsem zpátky do Česka a neměnil bych. Dá se říct, že jsem ke konci už rozuměl, ale zase tak velká hitparáda to s tou finštinou není. Tak už je to tady nějakou dobu ten krám a dědí se to, no, tak já třeba to taky jednou zdědím, tak uvidíme. Přestaneš s hokejem bez žábarvy. Jako nepředstavoval bych si to takhle, ale tak někdo to asi bude muset zdědit, tam bude se o co starat, takže když se to stane, tak na to snad budu připraven. Já myslím, že to je už od první republiky tady. No. Pak teda nám ho komunisti sebrali a pak jsme ho dostali zase zpátky. Procházky jsou tak, ono toho času tady moc není a já musím naklepat, že když si potřebuji odpočinout, tak mám od toho přítelkyni, aby se o ní postaral. No, to jsou emoce, já to prožívám hodně, jako dřív jsem tolika ten hokej sledovala, ale teď je to úplně něco jiného. Samozřejmě ty emoce jsou veliké. Tak když do něj jdou a má nějaké zranění, tak samozřejmě se o něj bojím a přeju mu, aby mu nic nebylo, aby byl zdravý, aby mohl stále hrát dobře, aby mu to šlo. Dělám pro to všechno, i doma. Já si myslím, že ten hokej je hodně i o hlavě, takže je potřeba nad tím vůbec nemyslet a zapomenout na to a jak odejde člověk z toho zimáku, tak by měl úplně se odprostit od toho hokeje, aby pak, když sem přijde, tak do toho mohl dát maximum a samozřejmě, ale nebudu říkat, že jsem někdy nepříjemný doma nebo tak, když se mi nedaří nebo když se prohraje, ale to k tomu sportu prostě patří a tak to je prostě. Tak já jsem říkal, jako letos jsem tady, mám tady smlouvu do konce sezóny a pro mě by nebylo nic lepšího, než hrát tady dál, ale musí to být extraliga a já udělám pro to maximum a já věřím tomu 100%, že se to letos udělá a budu moct hrát tady a extraligu.